tady máme takovouhle laskominu nad barákama ve svahu, ve srázu, budeme ho tamhle přetahovat. Nechal jsem si tady vyšší pařez záměrně, abych to tady hodil mezi to. Doufám, že ten strom, až ho pokácím, se nějak nerozlomí a nebude chtít osmička odcestovat dolů nebo něco. Nepředpokládám, že by se to mělo stát, no. Bude zastavený provoz. Tady je takový debilní balvan, no. Na prd. Tak držte palce, budu to natáčet. Jinak to šponuje. Ale dobrý, asi dobrý. Tak já ti pak řeknu, jinak máme komunikátory na sobě, takže on je tamhle zaboulí. Slyšíme se, proto tady takhle do toho videa melu. Dobrý, já to jdu připravit, jak jsem říkal, říznu si směrák, trefuju se tady sem. Sem se musím trefit. Jdu si vyříznout směrák, pak na ně houknu tady na holky a zavře se silnice. Jo, dávám si bacha. Hele, je dobrý asi. No. No. Dobrý, to by mělo být. Tak jo. Já jsem ještě nic neřekl. Já si tady našteluju kameru. A Honzo, můžeme zastavit? Jo, stavíme, jo? Stavíme. Nesmí projet nic? Jo. Yeah.
si doťuchnu, jo? Jo, chce se mu. No, zaber. Zatáhni. Ty kráso. Mazec. Rozlomil se. Ale, jo. Jo, jdu to odvázat. Tak takhle. Můžete to pustit. Tak takhle. Přátelé, strom je dole. My máme co dělat. Teď ho tady nějak rozebrat. Samozřejmě. Jedna věc. Natočím pařez. Tak asi žraný houbou. Troudnat sem. Já jsem si tady nechal průměrku. Haha. Podívejte na to. Tady jsem to uvazoval. No, tak se buď to narovná, nebo mám smůlu. Jedna věc je dát to dolů. Druhá věc je teď to rozebrat, protože tenhle oddenek má tendenci se kulit, že ho dolů. Takže to bude ještě něco to tady nějak rozebrat, protože tohle mu bude s traktorem hýbat jako svině. Takovýhle benjo. Uvidíme. Můžeš. Hele, tahej pomalu. No, už se to šponuje, no. Jo. Můžeš tahat, no. Takže věc se má tak. Ono to tady zatím drží v tom. Jo, dělá to. Dělá to, co potřebujeme, podle mě. No. Dobrý. Hele, zastav. Já přemýšlím, co s tím. Jestli... Můžeš, no. Narovnáváme buk, aby se nerozjel dolů, protože kdybychom zatáhli tady za to předtím, tak se to rozkulí a můžu tam vlítnout do toho baráku nebo do cesty. Takže ho roztahujeme z cesty. Tak to dopadlo, že to taháme dolů, protože jsme usoudili, že bychom se z toho jinak podělali. Jak se úplně mačkaj, tak to je mazec. Dobrý.